Dobrý den, dnešní rozhovor pro česká média telefonicky s hostem, kterým je komentátor webu Info.cz, pan Vojtěch Kristen. A hovořit budeme o aktuálním dění, které se týká naší veřejnoprávní České televize. Zdravím vás. Dobrý den, díky za pozvání. Kdybych to měla shrnout, tak možná můžeme trochu jako v pohádkách. Byla, nebyla, ale už zase je. I tak lze charakterizovat dění, které se týká odvolání a aktuálního znovu zvolení dozorčí komise Rady České televize, byť takřka v jiném personálním obsazení, pouze jeden člen byl zvolen znovu. Co o tom soudíte? No, byla, nebyla, je. Ona je otázka, jestli není dvojmo dokonce komise, protože odvolání členové bývalé komise trvají na tom, a tuším, že byly doručeny nějaké předžalobní výzvy, trvají na tom, že jsou stále v dozorčí komisi, že jsou jejími členy. Zatím, jak jste zmínila, od středy máme dozorčí komisi novou, takže jestli se nám tady nerýsuje takové schizma. Je zřejmé, že o tom nakonec rozhodne soud v konečném důsledku, je jenom zájmu snad všech občanů, aby to bylo co nejrychleji. Do jaké míry je to událost, která by vlastně nemusela přitahovat takovou pozornost? Je to prostě nějaká změna v rámci dozorčího orgánu veřejnoprávní televize? A do jaké míry přitáhne pozornost právě proto, že můžeme alespoň z veřejného prostoru usuzovat, že Česká televize je pod dlouhodobějším tlakem jisté části veřejnosti a jisté části politické reprezentace? To je hrozně moc otázek spojených dohromady. Když to vezmu od konce, ano, je, myslím, evidentní, že Česká televize a její rada jsou pod tlakem toho určitého spektra, dejme tomu neliberálnějšího spektra veřejnosti i politiků. Pokud to vezmu k samotnému dění v té radě, já si myslím, že možná není zas až tolik podstatné, že byla vyměněna komise. Mnohem podstatnější je, jak k tomu došlo. Že k tomu došlo bez nějaké hlubší diskuze, rozpravy, nějakých signálů, že by k něčemu takovému vlastně mělo dojít, že je něco takového žádoucí. Paní nová radní Lipovská, která vlastně to odvolání navrhla, tak když jsem se díval na rozhovor s paní Lipovskou na vašem webu, na českých médiích ze srpna, tak tam hovoří vlastně velice pozitivně o práci, nebo ne pozitivně, ale rozhodně ne ve smyslu, že by měla nechávat odvolávat dozorčí komisi. Takže je na místě se ptát možná, kde je takový problém, kde se během těch 2-3 měsíců stal takový problém, ten myšlenkový, ne letoš, ale to odbočení toho, že komise dále neplnila svoji funkci odpovědně. Což se váže ještě k jedné záležitosti, že vlastně veřejnosti nebyly předložené nějaké konkrétní důvody toho, proč by měla být ta dozorčí komise vůbec odvolána. Ono se to schovalo za nějaké floskule typu neplní správně svoji práci. Ty členové dozorčí komise tam byly často od roku 2010. Proč najednou neplní svoji práci? Jak se na to přišlo? Na základě čeho? To jsou ty podstatné otázky. Přesto domnívám se, že některé indicie už tomu mohly naznačovat, poněvadž například již 26. srpna navrhoval radní Kratochvíl odvolání dozorčí komise, tehdy to neprošlo, získal pouze k tomu návrhu ještě jednoho člena rady. To znamená, že ten signál tady už v srpnu byl, samozřejmě hlasujících následně o 3 měsíce později 10 radních, tak to už je poměrně silná záležitost. Místopředseda rady Daniel Váňa k tomu řekl, cituji, je to výsledek demokratického hlasování, dozorčí komise ztratila naši důvěru. Tak bez pochyby to výsledek demokratického hlasování, otázka je právě ta důvěra, kterou ztratila rada, tím, co bychom měli vědět, proč ji ztratila? Co bylo tím základem? No pochopitelně, že bychom to měli vědět. Rada České televize je složená ze zástupců veřejnosti. Pochopitelně, že bychom měli vědět, proč byla ztracena ta důvěra. Jinak jenom k té námitce krátce, co jste zmiňovala pana Kratochvíla, který vlastně usiloval o to odvolání dozorčí komise během podzimu nebo léta. Tam to byl taky docela podivuhodný veletoč. Pan Kratochvíl jako během svého funkčního období nikdy neměl problém s prací dozorčí komise, neměl problém s tím, že se
dozorčí komise například neschází fyzicky, ale že jedná vzdáleně, že hlasuje perolem. Až to bylo to datum, které jste zmínila, a tam poprvé přichází opět ten názorový obrat pana Kratochvíla. Řekněte, stávající systém volby radních, na to ona dozorčí komise navazuje, je podle zákona, který byl novelizován po takzvané televizní krizi před necelými 20 lety, že návrhy činí neziskové organizace. Cílem bylo, jak se říká, odpolitizovat radu. O tom ostatně mluví všichni politici ze všech politických stran. Přesto myslím, že zasvěcení by mohli vyprávět příběhy, jakým způsobem probíhají nejrůznější politická vyjednávání, politické dohody právě v rámci personálí tohoto typu. A otázkou je, je to zřejmé, politici volí a tudíž je to volba politická. Nebylo by dobré, abychom si přiznali, že třeba by měli navrhovat poslanecké kluby, aby bylo jasno, kdo je čí, řekněme, nominant, abychom přestali dělat tyto zástěrky, které v konečném důsledku vlastně jsou úplným popřením té tendence odpolitizovat radu. Máte pravdu, částečně určitě. Určitě by, kdyby to navrhovali ku příkladu poslanecké kluby, tak by to ztratilo takový ten punc pokryteckosti, kdy jednotlivé radní navrhují skutečně pofidérní spolky. Já se teď nechci dotknout žádného konkrétního, ale občas, co jsem si procházel, co si pamatuju, během nominací, když jsem si procházel ty navrhovatele, tak to opravdu o mnohých těchto spolcích jsem opravdu v životě neslyšel. To je jedna část té odpovědi. Druhá část té odpovědi, ono to hypoteticky dává smysl. Mít určitou radu, která kontroluje veřejnoprávní televizi složenou se zástupců významných občanských iniciativ, názorových proudů, relevantních společenských hnutí. To je lákavá myšlenka. Ostatně já jsem u toho tehdy samozřejmě nebyl, ale mám ten dojem, že se to inspirovalo na půl cesty německým modelem, kde to takhle v Bavorsku funguje. To, že už to v praxi je trošku jinak a že se to svrhlo do té politické roviny, jak jste zmínila, to už je věc jiná. Určitě by to chtělo nějak vylepšit, jak na to se vedou politické diskuze, na to se vedou odborné diskuze. Nevím, já opravdu nevím. Řekněte, když úvodem jste zmiňoval, že možná máme dozorčí komise dvě a že rozhodne soud, z několika stran jsme slyšeli, jak byl porušen zákon, ať vyjádřil ministr kultury nebo usnesení, které přijalo Senát. Říká se, že když se sejdou dva právníci, takže vzniknou přinejmenším tři právní názory. Neměli bychom i s těmito slovy, byť se to týká, řekněme, horní komory parlamentu či významných představitelů správy státu, být trochu obezřetnější právě s tím, že soud je tím, který může, jak vy jste sám říkal, vyřknout závěr? Ano, určitě. A já jsem to nebral jako konstatování, že tady jsou dvě dozorčí komise. Já jsem zmiňoval, že mě to tak připadá, protože ta původní se stále hlásí o svoji práci, respektive argumentuje, že nebyla dle práva odvolána, kdežto nová byla jmenována a byla zvolena. Takže z mého pohledu to může vypadat, že máme dozorčí komise dvě, proto jsem zmiňoval, že v konečném verdiktu o tom rozhodne soud. Říká se, že to mohlo být také takové jaksi zkušební hlasování, protože záměrem některých částí společnosti je, a neskrývají to, odvolání generálního ředitele Petra Dvořáka. Ostatně připomeňme si nedávná slova prezidenta Miloše Zemana, který k tomu de facto opakovaně vyzývá. Domníváte se, že to tak může být? Ano. Určitě to tak může být, jestli to tak bude, to se samozřejmě uvidí v příštích měsících. Těžko říct, je podstatné to číslo, v jakém počtu prošla ta nová dozorčí komise, pro kterou hlasovalo 10 z 15 radních, což je zároveň počet hlasů, který dostačuje pro odvolání pana Dvořáka, ředitele Dvořáka. Takže z toho pohledu to určitě mohlo být určité zkušební hlasování.
mohl to mít určitý signál. Ona stačí už jenom ta hrozba, že je něco reálné k tomu, aby to bylo reálné ve svých důsledcích nenaplněné proroctví. Takže je opravdu řada možností, jak se na to dá dívat. Určitě jeden z těch pohledů je, že s tím, jak přišli do rady České televize noví radní, chtěli tam zavést své vlastní pořádky, nyní dokazují, že na to mají počet hlasů, že na to mají energie, že na to mají vůle. To je určitě jedna z interpretací. Říká se, že je dobré zůstat u té podstaty, týká se to pravděpodobně i nově zvolených radních. Připomeňme si, když byl před 2 lety zvolen generálním ředitelem opakovaně Petr Dvořák, tak získal 15 hlasů radních z 15. Když bychom šli po podstatě, co zhruba za ty 2 roky udělal tak špatného a jiného, že se tady signálně jaksi poměřují síly, které by, jak jste říkal, mohly vést až k odvolání generálního ředitele? Víte, já popravdě si ani nejsem jistý, že udělal nějaký významný velký veletoč, respektive Česká televize pod jeho vedením. Spíš si myslím, že to je skutečně o reprezentaci o něch názorových společenských proudů v Radě České televize, které do této chvíle do značné míry korespondovaly s nějakým světonázorem České televize, byť to je z povahy své věci neutrální, tak je to liberální médium. Určitá část společnosti, určitá část nových radních se vůči tomuto názorovému proudu může vymezovat, vymezuje, činí tak prostřednictvím kroků, které v posledních týdnech a měsících vidíme. A to si myslím, že je skutečná podstata. Co se týče nějakých konkrétních problémů, otázky ohledně hospodaření, otázky ohledně nevyrovnaného rozpočtu, respektive toho, že Česká televize sahá do svých rezerv k tomu, aby byl rozpočet vyrovnaný. Podle mě to nejsou úplně relevantní problémy, které by si zasluhovaly takovouhle pozornost, byť tím samozřejmě nesnižuje jejich důležitost. Otázkou zůstává, jak uspokojit televizí, která, velmi to zjednoduším, patří nám všem a zároveň nikomu z nás ve smyslu jednotlivců, jak zabezpečit tuto vyváženost, poněvadž kdyby nabyli vrchu, řekněme ty, jak byste zmiňoval, neliberální společenské proudy, tak co zase celá ta část společnosti, která je zastává, nemůže dojít k takovým, řekněme, destabilizujícím, navazujícím krokům, že vždy, když někdo uspěje ve volbách, dovolí nové radní, změní se ředitel? Nevím, aby řekl pravdu. To je složitá otázka, co s tím, a myslím si, že veřejná debata se na ní snaží odpovědět vlastně desítky let. Zatím se došlo do nějakého stavu, který tady máme nyní. Pochopitelně je to celá ta diskuze se vede v nějakém zájmu vyváženosti, kdy si část společnosti myslí, že určité tyto liberální názorové proudy jasně charakterizovaly. Takže jsou nadreprezentovány ve zpravodajství a v publicistice České televize. Je otázka, jaké má být to kritérium, jestli to má být počet poslaneckých mandátů, který má odpovídat vysílacímu času, respektive televiznímu prostoru pro dané proudy, jestli to má být jinak. Já skutečně nevím, je to těžká otázka, která bude muset vzejít z veřejné debaty a doufejme, že vznikne skutečně komunikací celé společnosti. Tak doufejme, že to nebude kritérium počítání vteřin podle toho obligátního, velmi negativního. 5 minut, ano. 3 minuty žít a 3 minuty Hitler. Co vy na tak. Toho bychom se zřejmě neměli dočkat. Určitě na druhou stranu, jaký zde máme nyní alternativní možnost měření tohoto vysílacího času? Má to být skutečně na ty mandáty? Má to být na nějaký vliv? Má to být na... Já skutečně nevím, má to být nějaký amalgám moci, když to tak řeknu. A nebo třeba i kritérium hodnotového vstupu? Jsme společnost založená také na některých hodnotách, když se k tomu vracím 3 minuty, že 3 minuty Hitler.
určitě jsme společnost založená na hodnotách při respektu samozřejmě všech dalších hodnot, které odpovídají demokratickému zřízení. Tak doufejme, že to naše veřejnoprávní televize zvládne a my budeme moci hodnotit její další kroky bez obav z jakési, řekněme, chaotické situace. Já vám velmi děkuji, že jste s námi byl dnes při telefonickém rozhovoru českých médií. Přeji vám pevné zdraví a mějte se hezky, těším se na slyšenou. Díky moc, doufejme, že se potkáme v lepších časech. Naslanou.